Ahoj, jmenuji se Pavel, Pavel Svoboda a jsem fotograf. Hrozně rád cestuju, tím, že rád fotím, tak ty zážitky hrozně rád předávám lidem, protože si myslím, že je hrozná škoda po tom, co člověk všechno zažije a může ho to nějak obohatit, tak aby to tím skončilo. Hrozně rád přednáším, za několik posledních let jsem udělal fakt přednášky po celém Česku a to je hrozně hezký, to mě baví, dělám i různý kalendáře, výstavy a tak dále, ale chtělo to celý posunout někam dál. A právě se mi podařilo, že jsem nedávno, asi před měsícem, vydal svou první knížku. Takhle nějak vypadá. Je to vlastně z naší velké cesty po Jižní Americe. A proč ta knížka je pro mě důležitá? Protože i ta cesta pro mě byla hrozně důležitá. Byla to první úplně velká cesta, kdy jsme jeli s mou partnerkou na 7 měsíců a 7 dnů. A bylo to takový vyvrcholení těch snů, jako těch přání vody za tu velkou cestu, splnit se ten životní sen. To se splnilo a vlastně povedlo se to celý shrnout s těma nejlepšíma fotkama i celý ten příběh je sepsaný v této knize. Mám z té knihy velkou radost z jednoho důvodu, že se jí povedlo vydat vlastním nákladem a hrozně sympatickou cestou, že vlastně řada z vás mi pomohla tu knihu vydat přes sbírku Kampaň na Hit-Hitu, takže jste si vlastně předplatili. A já jsem tím pádem jako samonakladatel nešel do žádného velkého rizika, že bych tu knihu vydal a třeba se nebude prodávat, což teda doufám, že se prodávat bude a prodává se. Ale stejně jsem rád, že to takhle funguje, že jste mi pomohli vydat. Zároveň jsem vlastně se nemusel stresovat s žádným nakladatelstvím, mohl jsem tu knihu dělat hlavně celou podle sebe. A vlastně pomáhali mi s těmi vlastně výborní kamarádi, grafik, korektura a všechno, celý ten proces té knihy nebyl nějak, vzniku té knihy nebyl nějak stresující, což vlastně o to víc celý cením. Doteď jsem jenom chválil ty výhody toho vydat si to vlastním nákladem, ale je potřeba na druhou stranu vyzvednout i tu druhou stranu mince, tu protiváhu na těch vahách, že člověk to musí celý sám koordinovat, je to velká zodpovědnost a cítil jsem zodpovědnost i vůči vám, vůči budoucím čtenářům, aby to vlastně bylo všechno profesionální, bez chyb a tak dále. A to zase je to na úkor toho, že člověk to sice dělá sám podle sebe, ale všechna ta zodpovědnost padá na něj. A musí se obklopit lidma, kteří mu s tím pomůžou. Takže ono samozřejmě vydat knihu zní jako hrozně dobrý nápad večer v hospodě nebo ráno v kavárně, ale pak se je potřeba smířit s tím, že to je proces na několik měsíců opravdu práce na plný úvazek. Když jsem vymýšlel celý koncept té knížky, nebo jak by to mohlo vypadat, tak jsem tam chtěl stvárnit dvě věci. Za prvý, aby to mělo opravdu charakter kvalitních fotografických knih, protože tím, že jsem fotograf, tak asi očekáváte, že v té knížce by mohly být hezký fotky, takže doufám, že tam najdete, že se vám ty fotky budou líbit. Ale zároveň u těch fotografických knih, přestože jsou často úplně překrásně udělaný, tak postrádám, i řada lidí postrádá ten příběh. Jo, propojit to s tím cestopisem nebo s tím, v jakém prostředí nebo jak ty fotky vznikaly. A dlouho jsem nad tím přemýšlel, jak to udělat a nakonec se mi podařilo opravdu skloubit cestopis s fotografickou knihou. A já tomu říkám v úvozovkách fotografický cestopis, že to jsou vlastně takový dva formáty dohromady. Ta textová část je samozřejmě stvárnění toho našeho celého příběhu, kdy jsme cestovali z Ekvádoru přes Peru, Bolívii až do Chile, ale co jsem měl dobrou výhodu, protože se mi ten text hrozně hezky psal, za prvý jsem psal u nás na chalupě, kde je úplně krásně klid, a za druhý už jsem věděl, co chci psát, protože tím, že často o těch cestách přednáším, tak spousta těch mých zážitků i těch historik se krásně konsolidovala a teď se mi podařilo mnohem lehčí cestou přenést na papír. Sami to znáte, když chce člověk něco napsat a neví co, tak se mu píše hrozně těžko. Takže tohle vlastně byla cesta po Jižní Americe. 7 měsíců. Teď se dá říct, že jsem tu cestu, která byla splněným takového mýho velkého snu o velké cestě, jsem ji uzavřel tou knihou. No a teď je potřeba jak pokračovat dál, jako život nemůže skončit jedním snem. Takže i s tou samou partnerkou, s Vendulkou, jsme vlastně vyrazili na další velkou cestu po Asii. A teď jsem se vlastně nedávno vrátil, je to letos, no nedávno, letos v únoru, mezi tím šla tato kniha. A tato kniha vlastně ještě úplně teplá sískárny, ale líbí se mi, že lidi, kteří si ji pořídili, už se mě ptají, kdy vyjde další, kdy vyjde ta druhá. Takže dělám si srandu, tuhle nejdřív musíme vyprodat a jinak už v hlavě mám pokračování, mohlo by to úplně stejně podobný koncept, že to bude vlastně zase napůl fotografická kniha, napůl cestopis a samozřejmě by to bylo té naší cestě z Moskvy do Bangkoku, kde jsme jeli Ruskem, Mongolskem, Nepálem, Barmou a Thajskem. Takže mě ten proces vzniku té knížky tak bavil. Navíc, když mě někdo zavolá a já sedím na chalupě u kafe a ptá se, co děláš a řeknu, píšu knihu. To zní tak hezky, že už bych to chtěl zase zažít znova. Takže doufám, že se vám tady bude líbit a těším se sám už na tu druhou. Se po nočním přistání v Quitu, hlavním městě Ekvádoru. Jeho americká města nemývají posvětnění dobrou pověst. Rozhodl jsem se pro jistotu zamluvit hotýlek v centru i s odvozem z letiště předem. Jenže ono si to neděje. To nás ta Jižní Amerika pěkně vítá. Bereme jiný taxík. S hlavou plný děsivých historek o hororovém nočním Quitu bušíme na dveře našeho ubytování.
Otevírá rozespalý recepční a kroutí hlavou, že žádný volný pokoj nemají. Je plno. Nechávají nás přespat alespoň na chodbě ve spacáku. Hlavně, že již nikam jinam nemusíme. Ráno s námi řeší sympatický majitel vzniklou situaci reklamací rezervovaného pokoje. Ano, zamluvil jsem sice odvoz z letiště a ubytování, nicméně až na příští měsíc. Takže předodletový zmatek zapůsobil a důvěra mojí partnerky, že společně tuto cestu zvládneme, napsal samozřejmě oprávněných pochybností. Začátky bývají těžké. První den cesty bývá vůbec nejtěžší.